Ve čtvrtek 5. a v pátek 6. června 2014 se na Trhovkách u přehrady Orlík konal již 8. ročník středočeských pediatrických dnů. Organizátorem těchto dnů je dětské oddělení oblastní nemocnice Příbram. Pořádáme nebo pokoušíme se pořádat již 8. rokem setkání pediatrů, dětských lékařů z celého středočeského kraje, kde se prostě seznamujeme s těmi nejnovějšími trendy v medicíně, zveme na tato setkání lékaře z klinik, profesory, docenty. Kolik se vás tak schází? Každý rok je to tak kolem 50-60 lidí z krajských nemocnic plus z dalších nemocnic středočeského kraje. Jsou to prakticky lékaři, pediatři, sestry z nemocnic a praktičtí lékaři z terénu. Jaké je hlavní téma letošního roku? Letos jsme pozvali kolegy z fakultní nemocnice Motol z kliniky hematonkologie a probírají se nádory v dětském věku. Já jezdím pravidelně s primářem Marčekem, který je hlavním organizátorem, se spolupodílíme na pořádání odborného programu a zúčastníme se pravidelně každoročně. Letos si dětští lékaři v rámci pediatrických dnů vyslechli zkušenosti kolegů například z neonatologie, léčby onkologicky nemocných dětí nebo recidivujících uroinfekcí. Kromě získání cenných informací z moderní pediatrické medicíny má toto každoroční dvoudenní setkání i další prioritu – možnost lékařů napříč nemocnicemi a ambulantním sektorem vyměnit si navzájem své zkušenosti či konzultovat některé případy ze své praxe.